Zavřete oči a sklidněte dech. Hluboký nádech a hluboký výdech. Dýchejte pomalu a zhluboka. Máte zavřené oči. A teď si před sebou představte člověka, který vám ublížil, na kterého jste naštvaní, kterému nemůžete něco odpustit. Stojí před vámi a vy jasně vidíte, jak vypadá. Vidíte, jak se tváří. Vidíte, jak se na vás dívá. A ve vás se znovu oživuje všechno to nepříjemné, co vám udělal. Všechna ta zloba, ten smutek, trápení, ta veliká křivda, ublížení, vztek, beznaděj, nespravedlnost. Díváte se na něj a vnímáte své pocity. Teď ale už víte, že on je trenér. Že on z lásky k vám se převlékl za toho trapiče a zlobila. A to jenom proto, aby vám umožnil prožít to, co potřebujete vy sami. Teď už víte, že on není špatný. On vám vlastně udělal dobrou věc, protože přesně tohle, co vám tenkrát udělal, tak vy jste potřebovali. A vy se na něj díváte. A je vám moc líto, že jste tenkrát jeho trénink nepochopili. Že jste se na něj naštvali. Že vás to rozlobilo. Že z toho odsoudili, možná odkopli. Možná jste ho ani už nikdy nechtěli vidět. Možná jste ho vyloučili ze svého života. A přitom to bylo za to, že vám on pomáhal. Díváte se na něj a odpouštíte sám sobě, že jste tenkrát jeho trénink nepochopili. A tak roztáhněte ruce a otevřete náruč. Dýchejte zhluboka a pomalu. Roztáhněte ruce, otevřete náruč a zhluboka se nadýchněte. Stojíte teď proti sobě a vy otevíráte náruč. Protože vy víte, že jste láska. A teď právě jste pochopili, že i on je láska. I to, co udělal, bylo z lásky. I když on to třeba vůbec neví. Jenže vy víte, že vaše duše se tak domluvily. A teď tady stojí před vámi a čeká na odpuštění. Dívá se na vás a vy s otevřenou náručí uděláte krok k němu. První, druhý, třetí krok. Jsem láska. Odpouštím. Jeden krok, dva. Jsem láska. Odpouštím. Teď stojíte těsně před ním. Díváte se mu do očí. A možná máte chuť ho obejmout. A možná ne. Všechno je v pořádku. Díváte se na něj a vidíte, že je to stále stejný člověk. Jako tenkrát, jenom vy jste jiní. Vy jste schodili balvan ze svých zad a vy jste odpustili, protože vy jste láska.
odpustili jste.